Čauky! V dnešním videu jsem si pro vás připravila 10 nejsledovanějších videí za celých 10 let Lollipops. Tak se na to pojďme to společně podívat. Začínáme 10 místem, na kterém je video. Balonkova party. Tohle video má 4 miliony zhlédnutí a je 7 let staré. O 300 000 zhlédnutí víc je na 9. místě v žebříčku video. Já nic nevidím jeden část. Tohle video má 4 miliony zhlédnutí. Je 6 let staré a o týden později vyšla i druhá část. Ta se bohužel mezi 10 nejsledovanějších videí nedostala. Ale určitě souhlasíme všichni s tím, že je to jedno z nejzábavnějších videí. 8. místo má video 10 typů spolužáků při testu. Je to jedno z novějších videí v téhle desítce. Je 4 roky staré a má 4,7 milion zhlédnutí. Lolliskola byla vždycky moje oblíbená. Vidím, že na 7. místo se dostal oblíbený sliz. Na 7. místě je video tak hodně sladké slizy a pranky s nimi. Není se čemu divit, přece jen slizy. Byly v té době hodně oblíbené. Toto video má 49 milionů zhlédnutí. Přesouváme se na 6. místo a opět dočká mojí oblíbené Lolliškole. Na 6. místě je video Toči prázdniny versus školní rok. Pamatujete si ho ještě? Na 5. místě je jedna z nejoblíbenějších sérií za celé doby Lollipops. Má cca 5 dílů a všechny mají několik zhlédnutí. Víte, jaké video to je? Ano, i ty naše mamky. Má neskutečných 6 milionů zhlédnutí a doteď to fanoušky baví. Přesouváme se na 4. místo a opět k Lolliškole. Je to video 15 typů spolužáků. Má 6 milionů zhlédnutí, patří mezi tvé oblíbené? A jdeme na poslední 3 nejlepší místa. Na 3. místě je moje nejoblíbenější video, za mě by mělo být na místě 1. Je to vlog, jediný, který v této desítce máme. Víkend s Lollipops. Je to první vlog a má neuvěřitelných 6 milionů zhlédnutí. Všimli jste si, kolik videí má 6 milionů zhlédnutí? Napište mi to do komentářů. Další video už má 7 milionů zhlédnutí. Liší se od sebe pouze 400 000 zhlédnutí. A je to video Tobogány v Aquapalace Praha. Toto video má 2. místo v tomto žebříčku. No ale Jake video je první? Mate 5 second na to si tipnout. Co myslíte, máte svůj tip? Je to videoklip První láska. Tento klip je na 1. místě. Už nějaký ten pátek. Má 9 milionů zhlédnutí a blíží se k 10 milionům. První láska patří mezi nejoblíbenější písničky od skupiny Lollipops. Čekal si to nebo si měl jiný tip? Myslíte, že někdy První lásku něco překoná? No a to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr. A já se těším zase příště. Ahoj!